Hello, hello, kapitáni, dneska se spolu podíváme na devítkový americký odměnový torpedoborec USS Black s úžasným ďábelským číslem 666 a paradoxně bílou barvou, protože Black, sice jméno torpedoborce podle jména skutečného, ale lotě bílá, takže takový trošku paradox. Každopádně, co dostanete za 5 prvních míst v hodnocených bitvách? Fletchera, co má radar z Baltimora a trošku jiný torpéda, nebo ne trošku, ale hodně jiný torpéda. Jsou pomalý, v základu 43 uzlů. Já tady už mám skill v podstatě na zrychlení a snížený dosah. Takže 48 uzlů na 11 km ve výsledku. Tady ta loď si o tenhle ten skill přímo říká, že protože 43 uzlů tomu ujede třeba Chabarovská další lodě. Ale 48 uzlů už je použitelných, dosah 11 km pořád stačí, ale když se podíváte na damage, 21 600. A spod torped 0,9 km, takže v podstatě nemáte moc šanci reagovat, i když ty torpeda jsou pomalý. Tak ten spot je tak nízký, že je uvidíte fakt opravdu až u lodi. A ačkoliv to vypadá, že s tou rychlostí nemůžete nic trefit, tak pokud ty torpeda budete vypouštět, v podstatě dá se říct, zónově, ne přímo jakoby na jednotlivý lodi, ale zónově, tak není problém nějaký to torpedo trefit. A vlastně ten ultimátní mix, to znamená Fletcher, který už je sám o sobě jedno z nejlepších DDček ve hře, tier for tier, takže jakoby v poměru k týrům, že jo, nebo k úrovním těch lodí, tak se z něj stává naprosto neskutečná jak to říct česky, OP, to už asi všichni znáte, overpowered, prostě přeboostovaná loď, která je naprosto ultimátní zabiják DDček, protože radar z Baltimora na torpédoborci, nezlobte se na mě Wargamingu, ale to je prostě absolutní nesmysl. Když se podíváme na parametry toho radaru, 9,5 km dosah, 35 sekund doba trvání, to je v podstatě dost času na to, abyste rozbili jakýkoliv DDčko, plně na padrť, pokud ne celý, tak mu necháte prostě 2000 HPček. A doba přebití 2 minuty, naprosto nesmyslná záležitost, absolutně game changer, když to řeknu takhle, protože ať se dostanete do devítky, do desítky, do osmičky, jakmile prostě budete mít v týmu Blacka, tak pokud se nenechá nějak vyradarovat, a jelikož to budou mít v podstatě jenom, dá se říct, hodně dobrý hráči, protože 5 jedničkových ranků nedal jen tak někdo, samozřejmě jsou tam určitě lidi, kteří to udělali v podstatě jenom tím, že jezdili, grindili a povedlo se. Ale valná většina z nich jsou naprosto špičkoví hráči. A dát jim do ruky takovouhle věc je prostě absolutní nesmysl dle mýho názoru, protože v podstatě proti Blackovi není žádná šance v jakýmkoliv jiným DDčku, protože není v podstatě jak ho přehrát. Ten dosah toho radaru je naprosto brutální. Rozsvítíte i věci, které by jinak byly prostě neviditelné, že jo. Za 35 sekund máte hromadu času to nepřátelský DDčko prostě rozsekat na padrť, když začne utíkat okamžitě. A hlavně teda kvůli tomu, že máte spot standardního Fletchera, že 5,8 km, takže v podstatě není před váma uniku, vy prostě najdete do kepu, dáte si svůj dlouhý americký smoke, který trvá, že jo, který trvá přes 2 minuty. A v podstatě vyženete úplně všechny torpedoborce z kepu. Tady opravdu není jakoby jediný counter tady toho torpedoborce jsou radary. Z křižníků, že jo, z Moskev, z Donskoju, z Baltimoru a z Des Moines. Nebo z Missouri, ale prostě tam jako je to pořád DDčko, že jo, takže všechny ty radarové lodě uvidí daleko dřív než oni jeho. A stačí prostě, aby si teda vybral, abyste si s tím Blackem vybrali jiný cap a prostě absolutně ultimátní záležitost. Myslím si, že je to hodně špatný krok vedle. Já chápu jako nutnost dát
lidem, kteří to zaslouží, kteří pětkrát udělali ty rankedy něco jakoby navíc, něco dobrýho. Ale tohle je prostě naprosto nesmyslně overpowered záležitost a chraňte se, až Blacka uvidíte proti sobě v týmu, protože v podstatě nemáte nějak jako extra moc šancí proti tomu něco dělat. A můžete torpit ty smouky, že jo, kde ten Black je, ale 9,5 km vy se ani pomalu nepřiblížíte. Některý torpedoborce se ani nepřiblíží na dosah své torpéd proti němu a ten Black vás bude vědět, pokud si ten radar zapne. Jinak všechny standardní parametry devítkovýho Fletchera, rychlý kormidlo, rychlý poloměr otáčení, nebo dobrý poloměr otáčení, poměrně dost solidní maximálka, není to jedna z nejlepších, ale dostačující. Výborná kamufláž, 527 mm děl s obrovskou rychlostí střelby, naprosto ultimátní záležitost. Mrkneme se v rychlosti na kapitána, tam teda hodil kapitána z Gearinga. Jsou tady věci, které by šly možná udělat jinak, ale každopádně chcete za dva body skill na plus těch 5 uzlů k torpédům, těch 43 je opravdu málo, 48 je použitelný a ten dosah základu je dostatečný, takže těch minus 20% redukce vás nějak jako netrápí. Last ten samozřejmě klasika. Já mám teda, že na Gearinga hraju víc torpédově, takže tam mám přebíjení torpéd a vigilance, protože se snažím chránit spíš HPčka, než v podstatě třeba mít smoke navíc nebo víc zapalovat. Tady na té třetí řadě z těch skillů je těch možností víc. Můžete si dát i HPčka, superintendanta, jak jsem říkal, ten vigilance, přebíjení torpéd. Tady je to opravdu jenom na herním stylu, co si vyberete, ale ta čtvrtá linie skillů si myslím, že je docela jasně daná. A tam se určitě hodí radiolocation a concealment expert, protože ať už s Gearingem, tak i s Blackem nebo obecně s americkýma dedečkama chcete být lovec, že jo, nepřátelských torpedoborců, protože na blízko máte prostě velkou výhodu a chcete vědět, kde ty torpedoborce jsou. Takže radiolocation určitě velmi dobrá volba. Hodně lidí si třeba dává další dostřele, naprosto plejtvání možnostma amerických torpedoborců, prostě mít tam zvýšený dostřel, na který stejně skoro nic netrefíte. A nemyslím si, že to je jakoby úplně vhodná záležitost, protože vy v podstatě můžete střílet z concealmentu i bez toho, protože od 9,6 km do nějakých 12,9 máte stealth fire stejně tak jako tak, takže proč byste potřebovali mít ještě další dostřel, je to naprostej nesmysl. Takže to by byly nějaký skilly, co se týká modulu. Mám tady protiletadlovou palbu, zvýšený dosah, protože ty americký dedečka těch vyšších týrů mají poměrně solidní Ačka, občas se to může hodit, když chcete se střelit nějaký spotovací letadýlko a podobně. Přesnost není nutná a nechcete střílet pomalej, protože ty věže se otáčí rychle, že jo. Na třetím slotu těch možností je asi víc. Já jsem tady mám na Gearingovi mám zvýšenou rychlost přebíjení torpéd, jelikož ten Black není primárně asi úplně torpedová loď, tak mám zrychlenou vlastně palbu děl, cenu pomalejšího otáčení věží, co vás netrápí, protože ten Black je ještě víc v podstatě zaměřený na zabíjení nepřátelských torpédoborců. Právě kvůli tomu radaru, takže ten kapitán z Gearinga tam, nebo to vybavení z Gearinga a kapitán z Gearinga není úplně stoprocentní jakoby na toho Blacka, ale byl to jediný kapitán z amerického torpedoborce, kde mám právě ten skill na zvýšení rychlosti torpéd, proto si myslím, že proto ho tady mám, proto je tý vhodnější, ale ty moduly mám trošičku jiný. Na čtvrtém slotu modifikace pohonu. Vy vám nevyřazovali. Tady mě trošku teda zklamalo, že modifikace pohonu číslo 2 byla teď nerfnutá, že v podstatě ten bonus k té pohyblivosti té lodě jenom ve směru vpřed. To znamená, že když ty torpedoborce si zastavují do smouku, tak to nefunguje. Což je samozřejmě takovej, dá se říct, dost viditelný nerf torpedoborců, aby dostali víc toho damage, než si stěnou zasmoukovat, že jo. Ale pořád si myslím, že je to lepší na americký torpedoborce než rychlejší kormidlo, protože to už je rychlý, tak jako tak. Na posledním slotu samozřejmě concealment expert.
O Goldovém radaru nemá cenu pochybovat, stejně tak o smoukách nebo o opravě. Takže to byl Black v teorii, možná jsem se o tom vykecával díl, než bych chtěl, protože přeci jenom je to pořád Fletcher s různýma úpravama, hlavně teda torpéda plus radar, ale dost bylo teda řečí, mrkneme se na nějakou živou hru. Čím místo klasického replaye se mrkneme na úplně mega nejvíc živou bitvu, co jde. Hrajeme na mapě Okinawa, hru v divizi s Izumem, s Ilkem a jediný problém, co tady může být, je asi ta letadlovka, no. Jinak dvě japonský DDčka a Benson, možná Čapájev s Donskojem, ty radary jsou nepříjemný. Jak jsem říkal, v přístavu jediný counter v podstatě toho Fletchera je radar, že jo. Takže tak. No, já se asi tady mrknu na Cčko rovnou. Na tom Bčku bude určitě nadspáno. No, se tam by se mohl krásně vyradarovat. No ale mě by mohli jaký vyradarovat. Což nevím úplně. Jako zkusím, no a zkusím mezi to Bčko, Cčko. Když se to nepovede, tak natočíme nový video. To nezmění, že tady to už tak pátý pokus. Nelži, vole. Ili lže, kdybyste si toho nevšimli. Pokus je to první. Možná by nebylo špatný stan na taky ten skill na HPčka, no. Přece jenom to bude takovej... Spíš DDčko by, jsem tamhle už je Čapájev, no. A i ten... No a jdu na to Cčko spíš. Okay. Just to be safe. Tam stejně jede Kagero, tak to aspoň blokne. Mě zajímalo, kde je ten... Já už jsem u toho Bčka, tak to možná... Hele, tam je nějaký smoke, to protorpíme. Smoky protorpíme. Ty vole, ale ta letadlovka je tady takhle blízko, jo. Čapájev na 11, no. Tamhle Benson. No, asi to pošlem tomu Bensonovi, protože ten tam stál. A děláme. Vole, ten Čapájev je fakt blízko, vole. Já jdu pryč. A tam... to není dobrý. Tady to jako není dobrý, no. Ale to víš, že už to radaruje, no. Ještě, že jsem tam nejel, ty vole. Tady vole, smahnou to Kagero a hotovo, no. Ne, to je bohužel jako mrtvý dost, no. To je špatný, no. To je jako špatný. Ačko mají taky, vole. No já už jsem jediný DDčko, jo, no tak jako, ale to je debakl, tak buď se někam ten tým natlačí, vole, protože já tam jako nepojedu tady s tím, že jo. Tak už Fir dostane jednoho torpa. Se musíme natlačit na to Cčko, no. To záleží, jak to tam ty... Ta Montana, jak to tam vyřeší. Jestli bude zdrhat... Jestli pojede. To je špatný tady to, no. To je hodně špatný, vole. My se tam prostě natlačili, no. A hlavně tam z té druhé strany je to lepší, protože si blíž k tomu kepu, že jo. Hlavně tam mají dvě lodě s radarem, že jo, takže se tam můžou natlačit. A jako na co svítím teď? Na Jugumu, jo. Okay. Tak podíváme se rovnou na radar. Blízko toho Čapájeva, jo, tak... Ale to je, myslím, že to je ten, co pouštěl ten svůj radar, takže by to mělo být jako v klidu celkem. Ale ona tady nade mnou hlavně lítá letadlovka, že jo, vole, jak žádný můžu ani vyjet.
Jako jedu už, no. A ten Čapájev je fakt blízko, jako. To je špatný tady to, no. To je hodně špatný. No, mají o DDčko navíc, vole, dva radarový křižníky a ještě měli lepší cap. Tak jako... Samozřejmě, že už mě volá to, že jo, radaruje, vole, buzerant, vole. Já zrovna vyjel, jsem vystřelil. Tak ho mě tady dobře bude sekat teď, no. No jako dobře mě rozbil. O tom žádná, vole. A vypadá to, že jednoho torpa dostane. Ty vole, oni ho vycítali lou dřív, než ho vytorpím, jak jsou ty torpeda pomalý, lol. Tak jo no. A oni už tam přijeli z toho Ačka, sakra, ty. To je celý špatně, že jo, vole. Aspoň, že teda ten Čapájev cítnul a jsem přišel o 6000 HPček kvůli tomu. Pokud tady vysekám... Oni se vytorpili navzájem. Lalo. To nedopadne tady to jako. Tamhle čum, kde mám, oni to tam objíždí s podkem jako no. To už prostě jako, s tím jako chceš dělat. Máme stíhačky. Jako vůbec nevím, no. Vůbec nevím, co tady s tím dělat. Pěkně na hovno. Já si ještě nevšim, že tamhle, vole, je nějaký ten kamínek, o který se všechny ty torpéda zase zastaví, že jo, vole. Ty vole, proč to tam je, ty vole. Tady v pasti, no. Jsme úplně v prdeli, jako. No, to víš, že ten kurvěř tam stál, vole. Prostě, vole, na pohodu, že. Nic, já si nastřelím aspoň něco sděl, vole, protože... Tady to už, vole, nejde vyhrát ani. Já jsem fakt nečekal, že uprostřed bitvy nám tady náš Čapájev zastaví, tyjo. Vole, on projede, vole, úplně mezi těma torpédama, to si děláš prdel, vole. Ani jednoho netrefí, protože tam je zrovna mezera, prostě. No to je joke, ty vole, tohle to fakt.
Tyhle, ta Iowa mě spotne ještě navíc, vole. Musí jet přímo čumákem furt ke mně, ty vole. Otoč se. Jdu na to, já na něj jedu nějaký jolo asi. Ne, on souvá, tak to na něj nejedu jolo, vole no. Co tohle za torpy? Sraný Donskoj, vole. Může se otočil úplně. Teď pustí hydro, že jo, že budu úplně v prdeli, vole. Ty vole, torpéda dohoje. On se zase otočil prostě, ty vole, si mě dělá prdel. Vole, pojď, chcípni! Už nám smoky. No my nemáme body, my máme lodě, my nemáme body, to je špatný, ty vole. Ale i book jede na Ačko. No ale co ten Donskoj, vole, ten Donskoj je problém. Ten byl kde? Ten je v tom smoku. Aha. Pravda. A kde? Třeba tamhle? To záleží na letadlovce. No. Ten smoku bude končit a za chvilku. Svítím na loď? Aha. Já už jsem daleko, ty vole. On mě prostě může trefovat daleko líp, že jo, vole. Ale jako asi po něm musím jít, no.
debal, že to nice. No, tak ještě ve videu bude docela epická bitva, jako. Ty vole, takový comeback, ne, ty vole. To nechápu, ty vole. Teď kepneme všechno a je to v klidu, no. No, vypadalo to hodně prohraně, to mi nevymluvíš, vole. Jo. Já jsem tomu věřil. No i když ona, jestli ta letadlovka vyndá tu e-booky, jo. Doufejme, že má tu baráž, no. A ta letadlovka celou hru nehrála moc dobře, co jsem tak viděl, takže... Když vole ty bomby, ty vole, ono se to trefí přes tu baráž, ty vole. Kolik má ta e-booky? Má 20 tisíc. Já on už má torpédový, takže to snad nezabije. A on se netrefuje. No, tam jsou naše stíhačky, ne? Jestli dobře vidím. Ne, on má e-booky dvoje svoje stíhačky. Tyhle pěkná bitva, ty vole, taká s otočkou, ty vole. Jsem trefil jenom jedno torpédo, ale 100 tisíc tam mám. A hlavně ty DDčka, no, 109, jsem si tam vystřílel pěkně. Ty proudy těch letadel jenom. No a stačí, když ta letadlovka jednu loď zabije a dojde čas, než to otočíme, že jo? Tak ona už teďka nemůže zabít. No a ještě stihne jednou poslat, ne, na tu e-booky. Teďka má servis, já držím, že bude hořet a jestli tam má ten skill, tak... Tím skillem to bude teda strašně dlouho. Dá mohli svítit jako ne, aspoň tu letadlovku jako... Ta naše, proč? Proč prostě? Si mohl tu jednu, ten jeden bombardér, co mu letí zpátky, tam prostě mohl nechat, že jo? Jo, to je v klidu už, to asi nestihne, no. Hlavně ten Čapájev ho usmaží, vole. A já už ho za chvilku budu smažit taky. No, už hoří, no, už je to, už je v prdeli. Už je v prdeli. Já si chci ještě vystřelit do něj. Pojď, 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 pojď. Aspoň, že to na ten 20. pokus vyšlo. 20. pokus z čeho? Ty vole, to jsou padáky, ty vole. Jsem úplně... Zapomněl, že ne, přes těch 7 kilometrů se s tím nedá trefit ani 100 dolat, ty vole. Jo, takovýhle druhý pokus, nelži zase, vole. První pokus, první hra, 1800 expů, nebylo to nejlepší, mohlo tam padnout těch torpéd víc, já jsem moc jako netrefoval. Spíš mi, ty torpéda jsou tak pomalý, že ty lodě zabily dřív, než tam dojeli, vole. I když bych třeba toho Čapájeva bych vytorpil, tam chyběl tak kilák, tu Ajovu jednu bych vytorpil, jako já ten Bismarck se dobře uhejbal, no. No těm pomalým fakt, když jako není někde větší koncentrace lodí, jak se to blbě trefuje docela. Ale viděli jste, že prostě, já nevím, v těch kepech a v těch smoukách s tím radarem, že to je úplně nesmysl, že jo. Kagero 8000 damage, Yugumo 4, Benson 11, no prostě. No to jsem byl samotný dadečko proti třem. Loď je rozbitá, udělejte s tím něco Wargamingu. Tak to byla živá bitva, díky a čus.